Chceš ho hodit? Tak Luka. Tusinko, pust. Pust ale. Pust. Co jsem řekl? Pust. Tusino, pust to. Tak je hodná. Sedni si, Tusi. Sedni. Tak je hodná. Přines. Tak je hodná holka. Trej, Tusi. Trej. Tak, pust. Pust, Tusi. Pust. Sedni si. Tusi. Sedni. Tak je hodná holčička. Přines. Přines, Tusinko. Pojď sem s ním. Pojď. Přines. Tak je hodná holka.